Dlouhý léta jsem pracovala v psychiatrické nemocnici v Dobřanech a už mě to trošku tam nebavilo. Tak mi můj manžel, který tady pracuje tak jako strážník, navnadil, tak jsem zkusila nábor. No a jsem tu. Tak fyzické testy nebyly úplně náročné, protože jsem sportovní typ. Takže to bylo Celku jednoduchý, psychické testy byly náročnější. No, mám ráda, že můžu pomáhat lidem můžu zajistit jejich bezpečí v rámci možností a hlavně, že můžu chodit venku, protože jsem byla dlouhá léta zavřená v budově. našem útvaru parta je výborná. Já se snažím vždycky jako myslet pozitivně a navnadit lidi, i když mají třeba špatnou náladu, takže tady vládne humor. Finančním ohodnocením jsem spokojená a velmi oceňuji, že se tady můžu přivydělat v rámci předčasů. Máme i odměny, takže jsem velice spokojená.